Thank you.
Co tomu říkáš, Alexi? Dobrý den! Teď ještě diváky, by to chtěl. Ty už tam čekají. Jsou na žávě. Jsou na žávě. Ten Juraj nebude, protože mi psal dneska, že má nemocný hlasivky. On je houslista, ale tvrdil, že má nemocný hlasivky. No tak jestli to je... Máš ještě desátý challenge, už taky nevěděl. Já ještě nevěděl.